Ještě jednou vás tady chci přivítat. Já se jmenuji Martin Bukáček a chtěl bych vás dnes přivítat na webináři, který bude věnován výuce s aplikací Corinth. A především budeme dneska pracovat s online verzí. Je mezi vámi řada z těch, kteří používají už roky desktopovou verzi, a to znamená tu offlineovou. A je mezi vámi řada z vás, kteří už začali používat tu online verzi. Naším cílem je ty aplikace dneska porovnat a ukázat, v čem se ta online verze liší od té desktopové a jaké možnosti využití ve výuce vám přináší navíc. A máme tady dneska úplně super ukázky od skvělých učitelů. Já se na to už moc těším a myslím, že můžeme začít. Tak, začneme úplně na začátek přehledem nějakých novinek. Ti z vás, kteří už s námi v říjnu byli na těch velkých webinářích, tak něco z toho už měli možnost vidět. Také jsem přehledy těch novinek v aplikaci posílal v newsletterech, takže pokud vám třeba nic nepřišlo, tak klidně mi odpovězte na pozvánce na tento e-mail. A napravíme to, nebo podíváme se, kde byla chyba. A to bude jen takový super rychlý průlet. Pak si ty aplikace srovnáme a pak půjdeme na to úplně nejdůležitější, co nás dneska čeká, což jsou 3, respektive 4 ukázky výuky od učitelů, kteří desktopovou verzi používali na začátku a byli v ní i vyškoleni, ale vlastně po představení té webové verze během covidu, tak jak jsme vlastně všichni přicházeli na online řešení, tak vlastně začali učit s tou online verzí. A všichni si připravili trošičku něco jiného, bude to průlet od vlastně základní školy, paní Pulpánová, která s Corinthem učí v podstatě 4 roky, nám ukáže vlastně takovou svoji osobní cestu od používání té offline aplikace až vlastně k různým inovativním způsobům, jak aplikaci používá dnes se studenty nebo žáky a nechává je vytvářet jejich vlastní obsah. Pak se přestěhujeme do gymnázia v Bystřice nad Pernštejnem, kde taky začali používat na začátku tu offline verzi a dneska už hravě a moderně využívají právě možnosti té webové online verze, včetně virtuální reality, se kterou nás seznámí pan David Veselý. A uzavřeme ten blok ukázek s paní Bronislavou Tocháčkovou ze střední školy odborné veterinární v Hradci Králové, abychom tady měli i ten odborný středoškolský přesah. A to je vlastně podobný příběh. Budete mít možnost se zeptat na otázky všech dnešních mluvčích, prezentujících a taky, a to je důležité, budete mít možnost se zeptat potom na konci, na co chcete. Tyhle ty webináře jsou takové neformální setkání, takže pak, když máte otázky k čemukoliv, Corinthu, na základě vaší dosavadní zkušenosti, nebo pak, když třeba ještě s aplikací nemáte tolik zkušenosti, tak určitě dneska je ten správný moment. A taky budete mít možnost se podívat na záznam dnešního webináře, takže vás informuju, že pořizujeme teďka záznam, abyste se na ně všichni mohli podívat. Takže tím, že tady dneska jste, nebo že se účastníte toho webináře, tak nám i udělujete souhlas k tomu, abychom ten záznam mohli pořídit. Tak to je jen takové technické info také na úvod. Na konci si to shrneme. Já představím několik možností financování, jak už potenciálně předplatného aplikace pro ty z vás, kteří třeba Corinth zvažují. Tak v podstatě ještě některé klíčové věci, které stojí za zmínku úplně na závěr webináře, ale jak říkám, je to i o tom, aby vy jste se mohli ptát to, co vás zajímá. Ještě možná pár slov k tomu publiku, které tady dneska máme. Někteří z vás už jsou ostřílení uživatelé Corinthu a jak jsem říkal, používáte třeba 3-4 roky,
od těch dob, kdy jsme vlastně začali na školách představovat tu offline verzi. Jak jsem říkal, dneska to bude hlavně o ukázkách těch učitelů, kteří vlastně z té desktopové verze přešli do online. To online, já jsem původně na tento webinář zval hlavně právě ty školy, které používají offline verzi, ale když jsem si říkal, jak skvělá plejáda učitelů se nám tady dneska setkala, tak jsem si říkal, to by byla škoda, když bychom si to nechali relativně takhle pro tu užší skupinu, a nakonec jsem vlastně na webinář zval i ty z vás, kteří už tu online aplikaci mají delší dobu, používají, protože všechny ty ukázky skutečně budou stát za to. OK. Kdybyste měli jakékoliv otázky, prosím, používejte vlákno pro chat. Já se tam vždycky jednou za čas podívám, abych se podíval, zda nemáte prostě nějaké podněty, ke kterých se potom budu moci vrátit. Pak, když by byl nějaký technický problém, něco jste neviděli nebo neslyšeli, napište mi to prosím do chatu, já to budu průběžně sledovat. Tak, takže ještě jednou zdravím i ty z vás, kteří se připojili ještě teďka během toho úvodu, a pojďme na to. Tak, co všechno jsme v tom Korintu v poslední době představili? Já udělám takový rychlý průlet těmi věcmi, které jsem vám sdílel v těch newsletterech, a čím začnu jako takový hlavní rozdíl oproti té desktopové verzi, jsou virtuální zážitky. Tak, já se podívám, jsem zpátky do aplikace, tak jak ji znáte, a pojďme se podívat na to, co my jsme tady přidali. Ta desktopová i ta webová verze jsou si velmi podobné, to uživatelské rozhraní je podobné, obě dvě aplikace se snažíme průběžně aktualizovat, ale pravdou je, že ta online verze už z podstaty věci má víc možností a na ty se dneska zaměříme, jako možnosti sdílení a možnosti využívání online obsahu, kterým je právě například ta sekce těch virtuálních zážitků. My jsme vždycky slibovali, že ten obsah v aplikaci Korint budeme průběžně doplňovat. To se týká i těch 3D modelů, který v Korintu najdete. Nicméně tady ta úplně zbrusunová sekce zážitky, kterou najdete dole, vlastně na spodu té stránky, je něco, co je výlučně dostupné jenom v té webové verzi. A to znamená po přihlášení k vašemu účtu. Tyhle ty zážitky, to je typ obsahu, který postupně teďka přidáváme nejrychleji. Aktuálních je tady 20, chtěli bychom třeba do měsíce jich tam mít 50, průběžně je doplňujeme. A tyhle ty zážitky vám umožňují vaše žáky přenést na místa, které běžně nejsou dostupné. Tohleto je sice virtuální zážitek, ale vy jej můžete používat i na svém běžném zařízení, takže vidíte, že já ho používám tady na svém počítači, ale můžu si jej prohlídnout a rozhlížet se v něm i tady s brýlemi pro virtuální realitu. Takže pokud, co se týká té virtuální reality, k tomu tady dneska máme prezentaci od pana Davida Veselého z Bystřice nad Pernštejnem, který nám ukáže v praxi, jak oni to v té třídě používají. A já teda tady chci zdůraznit, že tohle je prostě obsah, který použijete jak na mobilu, tak na počítači, tak na brýlích pro virtuální realitu. Je doplněn o výklad. Takže vlastně je to ideální typ obsahu pro nějakou individuální práci studentů. Jo? Oni si, ať už prostě na počítači nebo s VR brýlemi, jim dáte nějaké zadání, nějaké aktivity, a oni už můžou samostatně pracovat a dělat průzkum. Takže, jak už jsem říkal, velmi brzo můžete se tady těšit na 50 VR zážitků nebo zážitků, které můžou obohatit ať už vaši výuku s virtuální realitou, tak prostě dejme tomu běžné využití aplikace ve třídě. Co je další věc, kterou my jsme do aplikace přidali, nebo čím se snažíme vám pomáhat s nasazením, s využíváním té aplikace, jsou nové metodiky.
Já se snažím vlastně na každém webináři, který děláme, vždycky ukázat nebo zmínit něco nového. A velmi často to jsou přípravy od učitelů a i ty dnešní záznamy z webináře v té sekci při videu, tak já tady vlastně znova upozorním na to, že jo, zatímco tady na hlavní stránce aplikace se zobrazují 3D modely, tak když se podívám do mé knihovny, tak tady můžu najít učební materiály. Většina z vás to ví, ale stále narážím na učitele, kteří tohle to přehlídli, tak to rovnou zmíním. A v učebních materiálech, nebo učební materiály mě dostanou do aplikace Corint, pardon, na webovou stránku Corintu, a tam si můžu prohlédnout inspiraci na výuku od různých učitelů nebo od nás. V přípravách od učitelů najdete už několik vlastně inspirativních videí od paní Pulpánové, ale průběžně tam přidáváme vždycky po každém webináři další a další ukázky. Zdravím třeba Čeňka Kodejšku nebo paní Veroniku Balcarovou, kteří snad s námi dneska taky jsou, aspoň jsem je viděl v registrovaných, tak i ty tady mají svá videa. Paní Pulpánová, která dnes bude prezentovat, tady má také několik ukázek, z čehož i dnes nám část ukáže, a neustále se to rozšiřuje. Nicméně, jo, takže to jsou taky novinky, třeba oproti poslednímu webináři, tam najdete nějaké další materiály, ale co vlastně chci specificky vypíchnout, jsou metodiky pro digitální kompetence. Vy víte, že alespoň ti z vás na základních školách, případně na gymnáziích, ví, že byly představeny, že jo, no, asi to víte všichni, hodně se o tom mluví, ale ty z vás na základkách, na to má dopad úplně největší. Byly představeny, nebo představena nová kurikula, takzvaná malá revize, a chystá se ta velká. A součástí těch revizí je, že se do výuky dostávají digitální kompetence, což jsou prostě různé digitální dovednosti a digitální gramotnosti, které se nezaměřují na výuku, že jo, odborných předmětů nebo předmětů jako je biologie nebo zeměpis, ale učí žáky, potažmo studenty, využívat digitální nástroje kriticky, kreativně a tak, aby žáci pouze nekonzumovali ten digitální obsah, ale aby byli schopni prakticky a tvůrčím způsobem vlastní obsah vytvářet. Takže já vás tímto chci pozvat na webinář, který se koná příští týden, v úterý, kde kolegyně metodička Monika Martonová bude představovat progres, který tady děláme. Taky chci říct, že tyhle ty metodiky jsou teďka v takové testovací fázi, kdy vy k ním máte přístup a my budeme rádi za zpětnou vazbu. A když bych měl prostě super v rychlosti zmínit, jak ty metodiky fungují, dávají vám zkrátka inspiraci v tom, jak můžete vaše žáky motivovat k vytváření videí, prezentací, různých výzkumů za využití digitálního obsahu, jak žáci můžou učit jeden druhého, jak můžou pracovat ve skupinách, jak můžete mezi nimi podněcovat třeba i podnikavost, což je další průřezové téma, které jde napříč těmi revizemi, a tak dál. Takže už to není jenom o výuce těch předmětů, jako je zeměpis, fyzika, chemie, biologie a další, ale už je to i o tom, jak žáky učit pracovat s moderními technickými pomůckami, protože svět práce za dalších 10 let, my vůbec nemáme představu, jak bude vypadat, a tohle to všechno budou nástroje, které vaši aktuální žáci budou potřebovat ve svém zaměstnání, ale taky v nějakém prostě dalším uplatnění ve svém životě. Jo? Zatím jsou tady 2 metodiky, příští týden budeme mít 3 a do konce roku chceme mít 5 metodik na 5 klíčových digitálních kompetencí, které jsou vlastně v těch rámcových vzdělávacích programech definovány. Jo? Takže tohle to byly nové metodiky pro digitální kompetence. Znova zdůrazním, že najdete tady v učebních materiálech na naší webové stránce. Co úplně super letmo zmíním a co někteří z vás asi vidí úplně poprvé, jsou vlastně přímo výukové materiály v aplikaci,
A tady se jedná o materiály, které byly vytvořeny především pro americké školy. To znamená, to je taková jako přátelská pozvánka pro vás, že jestli byste je chtěli vyzkoušet, tak nám můžete napsat, klidně mi odpověste na e-mail s pozvánkou na tento webinář a můžete vyzkoušet v podstatě učebnice digitální s 3D modely, které jsou přímo v těch materiálech. Jo, tak já jsem ukazoval třeba obrázky z QR kódy, to ukážu ještě později, to jsou v těch našich metodikách, ale jak vidíte, vy i přímo tady v těchto těch lekcích můžete zobrazovat animované 3D modely. Ale opět pozor, je to vlastně náš starý brand webové aplikace Lifelike a jsou to materiály, které jsou v angličtině pro americké učitele. Je to něco, co bychom chtěli otestovat i tady v Česku, abychom mohli vyselektovat nějaký obsah, který bychom pro vás přeložili. A ti z vás, kteří se nebojí třeba výuky CLIL, to znamená, že jo, využívání dalších jazyků vlastně ve výuce klíčových pojmů a dvojjazyčná výuka, tak klidně se do toho můžete pustit, stačí mi dát vědět. Jo, takže tohle jsem vám chtěl ukázat, že i tohleto v té webové verzi vám můžeme zpřístupnit. Pakliže si o to zažádáte, v té desktopové neboli offline verzi tohleto vůbec není dostupné, ale opět ještě jednou zmíním, musíte si o to zažádat, je to něco, co poskytujeme pouze na vyžádání. To by byly výukové materiály s 3D modely uvnitř na vyžádání, to by byly metodiky pro digitální kompetence. Ukázal jsem vám VR zážitky, respektive ta 360-stupňová videa, ve kterých se můžu rozhlížet. A co chci ještě teďka zmínit, je hromadná administrace licencí. Ti z vás, kteří používají desktopovou apku, ví, nebo někteří z vás, kteří jsou zároveň ICT adminy, ví, že i ta desktopová verze může být nainstalována hromadně na celé množství zařízení u vás na škole, ale je to možná něco, co umí nasadit spíš pokročilejší prostě administrátoři výukových technologií nebo ICT. My teďka představujeme novinku ve webové verzi, která umožňuje vašim adminům a potažmo i vám, učitelům, vytvářet skupiny, přidávat a odjímat účty, přidávat a odjímat žáky, kteří buď čerstvě přicházejí na školu, nebo ze školy odcházejí. To se týká samozřejmě třeba i ukrajinských žáků a studentů, u nich se dá očekávat větší fluktuace. A je to něco, co nemusíte řešit potom už s námi, abychom to za vás udělali, ale můžete si to operativně ze dne na den, z hodiny na hodinu řešit sami. Jo, takže my aktuálně vytváříme, nebo jsme vytvořili a aktuálně testujeme rozhraní pro správu licencí, správu účtu, kde si můžete všechno řešit sami. Vidím tu několik z vás, kteří to na vašich školách aktuálně testujete a pokud jsou tady administrátoři, které by to zajímalo, kteří by to chtěli otestovat, dejte mi prosím vědět, ať už tady do chatu nebo zase odpovědi na e-mail, můžete si to vyzkoušet. Zároveň ale říkám, že to testování pomalu končí, a my bychom rádi toto rozhraní dokončili a nabídli už potom úplně všem školám, ale aktuálně ještě vychytáváme poslední mouchy a zjišťujeme zpětnou vazbu od vás a od ICT administrátorů na to, jak to funguje. Já jsem dneska nepovažoval za nutné to ukázat v praxi, jak to funguje, spíš takhle to zmínit. Opět další důležitý rozdíl mezi tou webovou a desktopovou verzí a v čem já považuji tu online verzi za lepší a kvalitnější pro výuku. Nicméně jako výstup z dnešního webináře vám pošlu ukázku od pana Erika Bači z Ostravy, z gymnázia EduCanet, který to na jednom z posledních webinářů sdílel a myslím, že dělal takovou jako 10-minutovou ukázku, takže pokud by vás to zajímalo, chtěli byste to přeposlat ICT administrátorům na vaší škole, můžete, pošlu vám to jako výstup z dnešního webináře. Tak, teďka si zase nasdílím obrazovku a zmíním jenom věc, kterou
který se možná není vědoma řada z vás, kteří třeba neprošli těmi našimi akreditovanými školeními v poslední době, kde to už ukazuju, a taky jsem to už ukazoval na tom nedávném webináři s novinkami na tento školní rok, a jedná se o ukrajinštinu. Teď tady ukážu model, který taky v aplikaci není až tak dlouho, a je to krásná ukázka toho, jak se ten náš obsah neustále rozšiřuje. Jde o prase, a vy vidíte, že je zobrazený tady v angličtině, protože jsem si to tady nastavil v jazycích, takže když si kliknu do jazyků, mám tady English, já chci teda češtinu, ale můžu si tady v těch dalších jazycích najít ukrajinštinu. A někteří z vás už ji používáte, ale ti z vás, kteří ještě ne a o této funkci jste nevěděli, tak já zmíním, že buď můžete veškerý obsah přeložit do ukrajinštiny, takže tady mám popisky v ukrajinštině. Ale samozřejmě všichni víme, že potřebujeme, aby se ukrajinští žáci učili ve školách česky. Na druhou stranu spousta toho, co je v těch přírodních vědách učíte, je velmi odborné, a asi těžko očekávat, že během jednoho roku prostě tohleto všechno nasaju v češtině. Tak já osobně doporučuji nastavit si tady jako primární jazyk stále češtinu, ale tady ve dvoujazyčné verzi, jo, kterou se tady aktivuji, a aktivuji si vlastně tady druhý jazyk, můžu ty popisky zobrazit dvoujazyčně. Jo. Takže tady vidíte, mám respirační systém v obou jazycích, ukrajinština i čeština. Tímhletím způsobem vy můžete motivovat, aktivizovat žáky, kteří prostě samozřejmě nestíhají v té češtině se tu látku učit a možná potom ztrácejí motivaci a ztrácejí ten potřebný drive v té hodině. Ještě jednou, primární jazyk si vždycky volím, jako tak, jak chci, a můžeme kompletně všechno přeložit do ukrajinštiny, ale můžu si primární jazyk nechat nastavený jako češtinu, ale v dvojazyčné verzi už můžu zvolit ukrajinštinu. Jo? Takže vyzkoušejte sami. Zase je to něco, co by vám mohlo usnadnit výuku. Tato věc, zrovna tato novinka, je k dispozici jak v té offline verzi, protože tam přidáváme všechny jazyky stejně tak, jak v té online verzi, tak v té webové online verzi. Takže to je ukrajinština. A jedna věc, kterou zase vidíte v té aplikaci nyní už všichni, je 3D tisk. Jo? Takže buď půjdu na dno stránky, anebo si tady v tomhletom menu sjedu dolů a zobrazím si 3D tisk. V 3D tisku můžete vytisknout nebo nechat vaše žáky vytisknout vyselektovaných, vybraných 50 modelů, který fungují v podstatě jako skládačky. Takže můžete si třeba tady vytisknout molekulu butanu. Kromě toho, že tady vlastně mám části, které jsou vlastně určeny k tomu tisku, tohle to třeba není to až tak tolik vhodné využívat jako ve výuce digitálně, protože tento model je klasicky v kategorii chemie, ale pokud půjdu do kategorie 3D tisk, tak jak jsem to udělal teďka já, tak najdu vlastně ty modely tak, jak vypadají vytištěné ve 3D, jo? To znamená tady třeba bez barvy. A když jsem teda ukazoval případ toho butanu, tak ukážu, kde najdete ten soubor pro 3D tisk, půjdete do poznámek, tady si ten soubor stáhnete. Jo, a pak ji pošlete do tiskárny. Všechno je otestované, optimalizované na průšovy tiskárny, který věřím, že má většina z vás. A vy vlastně si můžete takhle zobrazit tiskovou plochu, jo, jak to vypadá, když se to tiskne. A všechny tyhle ty součástky vy na té tiskárně vytisknete a necháte studenty složit, kde se vlastně učí tu představivost, učí se, jak ty molekuly jsou poskládané, jak fungují ty chemické reakce, jaké jsou třeba části stratovulkánu. Jo? Stejně tak, tady máte vlastně různé části, ze kterých si ten model mohou poskládat, stejně tak různé geometrické skládačky nebo části těla. DNA, můj oblíbený model třeba. Ti z vás, kdo se věnují aktivně 3D tisku, ví, že
to hlavní na 3D tisku je vytváření těch 3D modelů. To my vám neumožňujeme, my už vám dáváme hotový obsah, to znamená, ty fančmakery mezi vámi, my připravujeme o to hlavní, co se v 3D tisku děje, ale pro ty z vás, kteří 3D tisk ještě nevyzkoušeli, neměli možnost, měli jste pocit, že to není pro vás, doporučuji to s vašimi žáky otestovat a nechat je si vytisknout nějaký 3D model a pak si jej složit. Zjistíte, že je to zase něco, z čeho se jim rozzáří očička a je to zase něco, co vám může pomoci vaše studenty, žáky v té výuce pořádně motivovat. Některé modely jsou skutečně pro fančmakery, jo, třeba dvoutaktní benzínový motor vyžaduje použití i malé baterie a malé diody, když to poskládáte dohromady, tak on vám i zasvítí, když budete tady točit touhletou páčkou. Jo, takže tohle to je 3D tisk a já vlastně jenom zdůrazním, že vy ho najdete úplně tady dole, jo, stejně jako ty VR zážitky a 3D tisk. A je to něco, co jsme dřív nabízeli pouze jako testerům, školám, pilotním, kteří se přihlásili o to je využívat, ale teďka už to nabízíme úplně všem. Takže možná, že jste si ještě ani nevšimli, že už je to součástí vaší licence, že už to máte v nabídce toho obsahu. Jedná se o online i offline verzi. Jo? Takže tohle je novinka, která přibyla do desktopové i té webové verze aplikace. To by asi bylo z těch novinek vše. Pojďme si projet, jestli jsem na něco nezapomněl. OK, doplním ještě pár věcí. První, že ti z vás, kteří vlastně si předplácejí aplikaci, jakožto vlastně tedy většinou webovou službu a kdo máte subskripci do té webové aplikace, tak vy od nás dostáváte ještě speciální webináře, kde se můžeme spojit, můžete se na cokoliv zeptat, můžeme prostě vám poskytnout nějakou extra péči jako součást prostě té zákaznické subskripce. A jo, takže to je zase něco, co v takovéto pravidelnosti nabízíme školám s předplatným. A jednu věc, kterou vlastně jsme ještě nestihli pořádně jako představit komunitě přes newsletter, a tak to udělám tady na webináři, je nová skupina pro komunitu. Jedná se o facebookovou skupinu, která se jmenuje Corint Akci, inspirace pro výuku. Nemusíte ji hledat, já vám ji pošlu jako výstup z dnešního webináře. A vidíte, že tady poslední příspěvek je pozvánka na ty dva webináře. Na jednom z nich se tady právě teďka setkáváme. A postupně sem přidáváme různé ukázky výuky, videa, blogové příspěvky a tak dál a tak dál. Tahleta skupina je úplná novinka, představili jsme ji v podstatě asi před měsícem a já vás do ní zvu. Bohužel jsme zatím nenašli lepší nástroj, kde se můžou učitelé za využití jednoho nějakého masově využívaného rozhraní, kterým je v tomto případě Facebook, potkávat a sdílet inspiraci pro výuku. Takže pokud chcete být v nějakém přímém kontaktu i s dalšími učiteli, připojte se k nám do skupiny Corint v akci, což je skupina vlastně Corint Československo, a tady se můžeme potkávat i na nějaké jako běžné bázi a neustále tam budou přibývat jako nějaké novinky, tipy a triky pro výuku. Znova říkám, jako výstup z dnešního webináře vám nasdílím odkaz na tuto skupinu, abyste se do ní mohli přihlásit taky. Pojďme si tedy shrnout, v čem se ta webová a desktop aplikace především liší. Jo, jak už jsem říkal, je tu z vás řada škol, které používají historicky tu offline verzi, která se dřív dělala jako jednorázový nákup. Od té doby uběhla spousta času a my jsme představili během covidu online verzi, která je, řekl bych, modernější a umožňuje vám spoustu funkcí, především sdílení se studenty a žáky, které vám hodně pomohou aktivizovat vaše žáky a studenty ve výuce. A já se teďka dovolím jenom rychlé srovnání toho nejdůležitějšího, a potom už
pomalu předám slovo kolegům s jejich ukázkami. Tak, co to je za funkce, co to je za hlavní výhody té online verze? Tak zaprvé, to je asi patrné z toho, co tady ukazuju a jak o té aplikaci mluvím. Online aplikace je dostupná přes uživatelský účet, to znamená, vy ji můžete použít na mobilu, počítači, ať už pevné v počítačové učebnice nebo učebně, nebo třeba na laptopu, na interaktivní tabuli, nebo také v brýlích pro virtuální realitu, jako jsou tyhlety, který právě bude používat i pan David Veselý ve své ukázce. A díky tomu vy jste naprosto mobilní, ale stejně tak, nezávisle na operačním systému, to můžou používat i vaši žáci. Ať už s přihlašovacím údajem, to znamená vlastním účtem, který můžete vytvořit vy jako škola, nebo se můžete obrátit na nás a my to uděláme za vás, nebo přes takzvaný studentský přístup. A ten studentský přístup je něco, co budou tady používat všichni mluvčí, všichni hosté tohoto webináře a co se zdá jako alfa, omega použití Corintu na školách, tak abyste ty 3D modely mohli sdílet s vašimi žáky. A já si tady sdílím třeba rozložení elektronové hustoty u dvojné vazby v molekule etenu. Zdravím všechny chemikáře. A vlastně tady v možnostech sdílet, já vidím různé typy sdílení. Můžu kopírovat odkaz a sdílet do učebny Google a Teamsů za využití přihlášení k účtu, to znamená ti, se kterými to sdílím, potřebují se u mě přihlásit do aplikace, ale můžu taky sdílet přístup pro studenty, který vám umožní ten model sdílet úplně s kýmkoliv. To znamená, ať už vaši žáci mají nebo nemají přístup nebo přihlašovací údaje do aplikace. A stejně tak můžu tímto způsobem sdílet QR kód nebo nechat, pokud třeba mají žáci virtuální realitu, tak si přepíšou do brýlí jenom tenhle ten kód a můžou otvírat model ve virtuální realitě. Nebo můžete samozřejmě kopírovat manuálně odkaz a vložit ho do Teamsu, učebny Google, EduPage, EduKitu, bakalářů, školy online, do e-mailu, kamkoliv, kde jste s vašimi žáky ve spojení. A posledně můžete ten QR kód také přidat do galerie a potom jej použít ve svých učebních materiálech. Jo, tady ve fotkách, respektive v galerii, ten QR kód vidím a já si jej můžu přidat do libovolných materiálů. Já vám teďka ukážu takový rychlý příklad. Jsem si to neotevřel před dnešním školením a webinářem, tak to udělám teď. Jo, mám tady nějakou aktivitu, přidám si tam model, přidám si k němu QR kód, můžu si ji vytisknout, žáci můžou pracovat s brýlemi a tento daný kód přepsat do brýlí a otevřít si ten model ve virtuální realitě, ale pak, když třeba nemají brýle, můžou si ji naskenovat takhle přes svůj mobil nebo tablet a otevřít jej v podstatě z toho papíru. Takže vy takhle můžete kombinovat tištěné a digitální materiály. Není to poprvé, co tohle ukazuji, takže kdo chodí naše webináře pravidelně, tak už třeba tenhle ten příklad viděl, ale pro ty z vás, kteří mají tu desktopovou verzi, tuhle tu funkci nepoužívají, tak si myslím, že tohle to je velmi zajímavý, velmi užitečný nástroj, jak vy můžete ty QR kódy, jak můžete propojovat tištěné a digitální materiály. Jo, stejně tak, my vlastně v těch metodikách pro digitální kompetence už s těmi QR kódy pracujeme a vlastně děláme to tak, že vy si sami už ty materiály můžete inovovat a sami je můžete v té hodině použít. Tak, takže to byly možnosti sdílení. Zmiňoval jsem tady taky možnosti sdílení do virtuálních tříd, tak já se teďka zvolím zase nějaký jiný model. Tak zase tady zdravím všechny zeměpisáře a já, jak už jsem ukazoval, můžu sdílet učebně Google nebo Microsoft Teams, tak je ten studentský přístup. To znamená, je mi jedno, jestli mý žáci mají nebo nemají přihlašovací údaje, jednoduše si
Jednoduše je jim nasdílím tento odkaz do učebny Google a oni ho tam najdou a já se můžu spolehnout na to, že to otevřou. Tuhle tu ukázku nechám na paní Tocháčkové, která nám bude ukazovat, jak tohleto vlastně velmi čerstvě používá. A proto tady nepůjdu úplně tak moc do detailu, případně můžu ukázat na konci webináře potom v závislosti na vašich otázkách. Použití s brýlemi pro virtuální realitu, to je zase něco, co umí jenom ta webová verze. Takže jak už jsem říkal, ať už máte brýle od Meta Quest nebo Oculusu, nebo třeba Pico, nebo nějaké jiné mobilní brýle, tak v podstatě brýle, které mají standardní prohlížeče, to se týká třeba i HTC Vive, tak můžou ten obsah použít vlastně přes ten webový prohlížeč. Znova, stačí se přihlásit do aplikace nebo sdílet ten studentský přístup vašim žákům a rovnou ten obsah otevřít ve virtuální realitě. Jak už jsem zmiňoval, ty VR zážitky, ty nové VR zážitky, zase je něco exkluzivního pro tu online verzi. A taky jsem už zmiňoval to administrátorské rozhraní pro správu licencí. Takže tohle to já považuji za takový hlavní největší rozdíly v těch aplikacích, v té desktopové a v té webové. A tady já jsem to posílal do newsletteru, takže vy sami se na to můžete podívat. Tady je jako komplexní shrnutí. Vy vidíte, že ta webová verze díky online možnostem umožňuje přihlásit se z jakýkoliv účtu, přes jakýkoliv operační systém, jednoduše sdílet obsah studentům. Zatímco ta desktopová verze zase má kvalitnější obsah s větším rozlišením a hlavně je můžete použít offline, což pár let zpátky ještě byla velká přidaná hodnota, dneska už to většinu škol nepálí, takže já myslím, že nebo je pro mě hrozně inspirativní vidět ty z vás, kteří přecházejí od té frontální výuky, kdy využívají ty 3D modely pro výklad, k tomu, aby aktivizovali žáky a studenty pomocí jejich vlastních zařízení nebo jejich počítačů nebo půjčených tabletů a sdíleli ty modely přímo na jejich zařízení. Takže to je jako prostě fakt ta alfa omega té webové verze a vidím na školách, že to zařízení už pro ty žáky máte, tak ti z vás, kdo ještě třeba nevyužívají tablety nebo mobily ve výuce, tak třeba teďka máte jedinečnou možnost to zvážit a nechat se inspirovat. Tak a kým a čím, to si teďka ukážeme. Já teďka zvu, no tady mi vypadl obrázek, tak to se omlouvám, Míšo, zvu prezentaci Míšu Pulpánovou, která ze základní školy ve Vrchlabí, která pro mě osobně stálou inspirací ve výuce, protože jak nám sama představí, dříve využívala spíš tu desktopovou verzi pro výklad z 3D modely a dneska prostě dělá různé únikovky a zajímavé aktivity pomocí QR kódu a aktivizuje své žáky k tomu, aby vytvářeli svůj vlastní obsah. Tak, předávám slovo a předem děkuji za ukázku. Dobrý večer, děkuji za úvodní slovo Martinovi. Já nevím, možná někteří už jste se se mnou setkali na nějakých předchozích webinářích. Každopádně, jak Martin říkal, já osobně opravdu díky Corentu jsem přešla od té frontální výuky k takovému tomu jinému stylu jakoby teďko dokonce k nějakému badatelství a tak. Takže pro mě to jsou 4 roky vlastně objevování a děčím Corentu za to, že jsem se teď fakt jako hodně naučila. Tak já vám jakoby tak budu se snažit ukázat, kde já jsem to všude použila, třeba někoho tím inspiruju. Jako první vlastně jsme začali před 4 lety používat právě tu desktopovou aplikaci a vlastně tam jsem nejdřív uvítala to, že vlastně do nějakých svých hotových prezentací, které už jsem měla, tak jsem si mohla prostě vložit nějaké aktivní 3D obrázky, které mi umožnily prostě nějakým způsobem zefektivnit nebo zatraktivnit výuku, kdy vlastně já jsem tam pak mohla, když se to jako pustilo, že jo, tak potom jste si tady našli prostě obrázek třeba srdce a tam jsme si prostě si žáky mohli ukazovat to, co pro ně prostě bylo třeba těžko pochopitelné, takže tady vlastně ta animace, to prostě, když se naučí nějaký ty jakoby pojmy, tak potom, když se to tam ukazujeme a vidí to, tak je to pro ně jakoby
líp pochopitelný ten pohyb, jo, takže vlastně tady viděli, jak tam proudí okysličená krev, odkysličená krev. Nevýhodou té desktopové je trošičku, že se to díl načítá a není to takový jako akčnější jako ta webová aplikace, ale určitě to má nějaké své výhody. Takže ze začátku já jsem prostě využívala takové to, že si můžu udělat svoje obrázky, takže tady vlastně nejčastěji člověk dělá ty snímky bez pozadí, nastavíte si to, jak to potřebujete, to si vyfotíte a pak jsem si to mohla vkládat právě do těch svých prezentací. Takže když jsme si potom říkali třeba, jak vypadají jednotlivé chlopně, dvojcípá, trojcípá, tak tady už jsem měla vlastně připravené svoje obrázky, které jsem si nafotila předtím z té aplikace. Takže to bylo takový ty první pokusy, kdy vlastně já jsem se učila s Korintem. A vlastně do těch svých hotových prezentací jsem si prostě nemusela jsem dělat nic nového, jenom jsem si tam přidala ty obrázky, které jsem si vytvořila. Potom během karantény jsme samozřejmě velmi rychle přešli do toho online prostředí a tam se člověk naučil spoustu nových věcí a vlastně zase mohl dál jakoby zařadit do té výuky. Já jsem si to pro vás tady připravila, já používám v Teamsech ten poznámkový blok, vlastně pro každou třídu mám připravený jak na přírodopis, tak na zeměpis jejich jakoby online sešit a vlastně všechny ty věci, které děláme na hodinách, to znamená nějaké moje prezentace, obrázky, které si tam ukazujeme, tak tam vkládám. Tak já tady mám takhle připravený jenom poznámkový blok tady na Korint. A vlastně, co mě na těch obrázcích baví, nebo myslím si, že i děti, jsou to tyhle ty pohyblivé obrázky, které samozřejmě zaujmou ty, který to třeba nebaví. A ty, který to baví, tak třeba to motivuje k tomu začít přemýšlet nad tím, proč zrovna tady běží něco, co vypadá jako kachna, případně s vidrou a něčím ještě dalším montovaný dohromady. A vlastně tyhle ty obrázky teď hodně používám třeba na otvírání nových témat, takže pustím prostě třeba tady ptakopiska, nechám na něj chvíli děti přemýšlet, co a jak, a pak si k tomu prostě na tabuli napíšeme nějaký takový ty věci, které je začnou napadat a potom si toho třeba vyvodíme, že jde o nějakou novou skupinu vejcorodých a čím se živí, liší třeba od ptáků nebo co je společného se savci a postupně si to dáváme jakoby dokupy. Takže ty pohyblivé obrázky určitě jsou pro žáky zajímavé a zase i tady v té webové aplikaci je dobré to, že si právě můžu udělat případně zase snímek bez pozadí, snímky si můžu stáhnout buď do počítače, anebo právě oni se potom přes takový doplněk propisují buď to do toho poznámkového bloku, anebo třeba i do prezentací. Je to vcelku dobře propojený, takže to spolu funguje, ale to už asi většina z vás umí. Dá se to různě sdílet, jak už tady pan Bukáček naznačoval a tady teď mi to nějakým způsobem nejde, nevím proč, prostě někde nějaký jiný. Další, co já hodně využívám, jsou potom zoomové obrázky. To jsou vlastně takové ty obrázky, kdy vlastně ho hodně můžeme přitáhnout a vidíme tam něco, co normálně jakoby třeba pod mikroskopem nejsme žákům schopni ukázat. Takže my jsme teď se šestáčky dělali, začali houby, sami jsme si udělali laborky na kvasinky, ale prostě takhle krásně štětičkovec pod našimi školními mikroskopy nejsme schopni si prohlédnout. Takže využiju ty zoomové obrázky, kdy vlastně jim to hodně až moc může člověk přiblížit a ty děti zase získají nějakou trošičku jinou představu, že když se řekne houba, tak každý si představí tu nožičku s tím kloboučkem, buď ten hříbek nebo tu muchomurku a tohle vlastně najednou je pro ně takový jako ježiš, tohle je taky jako houba. Nebo dost často to i využívám právě při laborkách, když třeba jsme měli peří, tak samozřejmě ten brk to znají všichni, ale potom, když si to začnou, kouknou si to okem, že jo, lupou si to, zkouknou pod mikroskopem a když ještě takhle na tabuli to přitáhnu, tak vlastně tadyhle už pak vidí ty háčky a začneme tam zase diskuze na tém, jako proč vlastně to musí být takhle, proč vlastně to, co umožňuje těm ptákům létat, že se tady nějak ty háčky o sebe zaháknou, že to vytvoří nějakou plochu a zase ty děti si přicházejí na to, jak to vlastně funguje ten svět, nebo ta, třeba to pero. Takže k tomu třeba já využívám ten zoomový obrázek. Potom, protože ještě učím zeměpis, tak mám velmi ráda takové ty obrázky, kdy je možný vysvětlit si nějaký cyklus. Tak tadyhle třeba fotosyntéza, zase je to částečně pohyblivé, takže pro ty děti atraktivní. Postupně se tam přidávají nějaké jakoby
že to načte. Můžeme si tam přidávat prostě postupně, buď teda si to nejdřív pustíme celý, anebo nejdřív právě ty děti zkusí vymyslet, jak to asi funguje, a pak si to tady pustíme, můžeme si to zastavit, můžeme si to tam postupně přidávat, co musí být nejdřív, že třeba voda, že třeba světlo, že prostě pak vznikne nějaký přímý oxid uhličitý, když to teď úplně nefunguje, tak jak bych chtěla. A výsledkem je potom kyslík. Jo, to je tím, že jsem to stopla. Pardon. Jo, takže tohle je pro ně taky zase věc, kdy jim to umožní pochopit líp nějaký buď to model, anebo právě něco, co se těžko jakoby třeba vysvětluje v té šesté třídě, když ještě nemají chemii, tak některé věci pro ně jsou těžko pochopitelné. Teďko třeba jsme se šestňáky dělali zatmění, to jsme dělali i v rámci nějaké badatelské činnosti, tak tím, že já jsem třeba vystudovaný zeměpisář, tak pro mě to zase ulehčuje mi to jakoby výuku v tom, že něco si s dětmi teoreticky vysvětlíme a oni tady pak jakoby pomocí i toho modelu, kdy pak třeba pracují i s tablety, si to tam zase nakoukají a mají možnost jakoby si i překliknout zatmění slunce, zatmění měsíce, zjistit se nějaký ten rozdíl, jaký mezi tím je. Není to jenom o mně, že já tam něco vykládám, ale že oni si právě na to přicházejí částečně sami nebo hodně sami a já tam pak jenom koriguju to, co potřebujeme, aby jsme opravdu věděli všichni a nějakým způsobem, aby to pochopili. Pardon. Takže to jsou zoomové obrázky, jinak si můžete všimnout, já většinou tím dětem tady vlastně vdám, jak ukazoval Martin, že vlastně se dá z obrázku dát ten studentský přístup, tak buď to je tenhle ten odkaz, anebo třeba i přes ty QR kody, anebo ten aktivní obrázek, aby se k tomu opravdu dostali všechny ty děti. Když vám tady ukážu z praktických, jakoby jak to mám, tak třeba tady v šestce jsme teď dělali právě ty houby nebo viry, bakterie, tak mají takhle ten poznámkový blok a vlastně mají tady připravený odkaz na plíseň, mají tady odkaz na jakoby stavbu hřibu a pak tady prostě mají prezentaci, v které potom jsou ještě další nějaké jakoby poznámky z toho korintu, případně tadyhle myslím jsem měla. Jo, tadyhle na lišejník, případně zase stavba plísně. Tak, takže takhle vlastně mám ty hodiny, jakoby, že nemůžou si říct. My jsme sportovní škola, takže dost dětí často jezdí na nějaké soustředění, dost často chybí, nebo když jsou dlouhodobě nemocný, tak prostě každé dítě, když se tadyhle prostě rozklikneme, tak tady vlastně v zápiscích Maja prostě a všechno si tam najde to, co potřebuje, takže potravní řetězec, buňka, viry, všechno to jsme dělali. Dokonce jsou schopní dělat třeba i laborky, nebo případně jim sem dávám i odkazy na nějaká videa, tak pokud někdo neznáte poznámkový blog, tak celku doporučuji. Potom, vlastně, kde všude můžeme ty obrázky využít, tak určitě vlastně všude, kde použijete jakýkoliv jiný obrázek. Když byly online hodiny, tak jsem to dávala do testů, dávala jsem to v podstatě do prezentací, na hodinách. Dost často to dělám i tak, že pošlu dopředu obrázek, děti si to nakoukají a pak vlastně na hodinu už jsou připravení a vědí, nebo aspoň něco prostě promyšleného a pak tam nějakým způsobem můžeme se bavit. Další, k čemu se ráda využívám Korinty k takovému tomu procvičování, tadyhle třeba u člověka a tadyhle, jak říkal Martin, my už předtím, a teď mi to nejde, Martine, nevíš, proč mi tam nejde? Protože otvíráš vlastně ten 3D model z již nasdíleného studentského přístupu a jo, studenti jo, už nemůžou generovat sami studentský jo, přístup. Tak jo, jasně, tak to se omluvám. Tak aspoň vidíte, že tak kde já jsem to měla připravený, tak nevadí, tak někde. Třeba někde se vrátit k těm vrátit prvním se zpátky. Kartám. Jo, spěchám moc. Tak ještě jednou omluvám se. Tadyhle třeba u toho srdce, tím, jak tady se zmiňovalo ten dvojazyčný model, tak my už ještě než vlastně tady byly ukrajinský děti, tak my máme ve škole dost často nějaké zahraniční dobrovolníky, takže jsem to už využila předtím než ukrajinštinu a opravdu to doporučuji, protože teď tam máme děvčata z Ukrajiny a jsou velmi šikovní a vlastně jsou 9 a nedělali jakoby srdce člověka a když jsme teď na začátku roku právě opakovali cévní soustavu, tak mi tam hodně právě pomohl Korint tím, že jsme si nastavili vlastně tu dvojazyčnou verzi, kde tady jsme zaklikli ukrajinštinu a vlastně tady hned holky věděly a mohly si to prostě proskoumávat sami, jo, že já jsem říkala aorta, tak ono je to podobný, ale aspoň věděli, kde co je.
A vlastně tohleto procvičování je, že vlastně můžeme tady mít všechny tyhle ty jakoby názvy toho modelu, ale můžeme právě to využít i potom na nějaké procvičení, takže oni si můžou takhle klikat, zjišťovat si, říkat si ty pojmy, jestli jako vědí, co to je, a případně si to mohou zakrýt úplně celé. To zase třeba využívám na nějaké poznávačky, třeba kostí svalu, kdy vlastně jim tam klikám a oni rovnou píšou aorta a tak. Takže se to dá využít právě i takhle v testu, anebo právě případně ten dvojjazyčný mod. A myslím si, že těm ukrajinským dětem to hodně pomáhá. Takže to je tohle to procvičování. Pak tady mám, byly tady zmiňovány ty QR kódy, já s nimi docela ráda pracuju, tadyhle mám konkrétní takovou jakoby práci teďku letošních šestáčků, kdy vlastně jsme měli celou sluneční soustavu takhle v QR kódech, které byly různě rozmístěny po třídě a na chodbě a děti byly rozděleny do skupin, kdy vlastně pracovali, každá skupina měla svůj tablet, mohli použít i svoje mobily, chodili po škole nebo po té třídě, snímali si, načítali si ten model a vlastně nesměli používat vlastně poznámky, které tam u toho jsou, nesměli použít učebnici a spíš jenom jakoby co vykoukali z těch modelů, si zapisovali a snažili se mezi sebou ty jednotlivé planety jakoby porovnávat a zapisovat si, v čem si myslí, že se liší. Takže tadyhle je ukázka jedné skupinky a tadyhle na to šli vyloženě přes to jádro, přes ty středy. Každá ta skupina to prostě pojala trošičku jinak a dělala jsem to ve dvou třídách a byly opravdu moc, moc šikovní. Takže to jsou ty QR kódy. Potom tady Martin zmiňoval i tu realitu. To jsem zatím zkoušela jenom jednou, kdy vlastně zase to byli loňští šestáci, měli za úkol v rámci biosféry, dostali každý svůj zase skupinová práce. A tadyhle děvčata měli nějaký tropický prales. Kdy vlastně je to tak, že si pustíte ten obrázek a oni k tomu zkusí namluvit nějaký komentář, tak já jenom chvilinku, ono je to dlouhý. Tak jestli se mi to pustí. Nevím. Tak ono to zlobí, my už jsme to zkoušeli s panem Bukáčkem, tak ale předtím mi to šlo, tak nevím, tak omlouvám se, teď to teda nefunguje. Ale určitě to vyzkoušejte. Je to docela, děti to bavilo, takže doporučuju. A poslední teďko takovou věc, kterou zkouším s dětmi, jsem během podzima jakoby absolvovala takovou kurz badatelské výuky. My s kolegyní máme rádi, když ty hodiny jsou takové prožitkové. Zkoušeli jsme to už předtím s deváťáky, kdy jsme dělali trávicí soustavu a vlastně kolegyňka přišla s takovým, někde to našla takovou, někdo si dal tu práci, že prostě vytvořil na jednotlivé, prostě je skupina dětí, jeden jsou stoličky, jeden jsou řezáky, někdo je jícen, někdo je žaludek a vlastně se posouvá toastový chleba nebo kus rohlíku a každý ten článek dělá to, co má, takže zuby koušou, sliny sliní a postupně z toho nakonec vytvoří konečný produkt a vlastně vždycky k tomu mají nějaké, jakoby, co mají dělat a vlastně co ten orgán má za úkol a samozřejmě i tam jsme právě využili obrázky z Korintu. Tak to byl takový začátek s bádáním a po absolvování kurzu jsem se šestáky zkoušeli jsme vlastně přijít na to, jak funguje zatmění, kdy zase byly skupinky a pracovali vždycky s učebnicí, s modelem a právě přes QR kód si načetli ten model, který jsem vám předtím ukazovala a měli vlastně za úkol si stanovit nějakou badatelskou otázku. K tomu si pak dávali nějaké hypotézy, které si právě pomocí těchto pokusů a těch informací, které si pak zjistili, jakoby zjišťovali, jestli jako jsou schopni si na tu otázku odpovědět. Někteří si to jenom zapisovali, někteří si to zakreslovali, ale musím říct, že v celku to pochopili a myslím si, že jakoby je to bavilo, nejen je tedy. Takže to jsou takové pokusy, kdy vlastně ten Korint jsme využili i v rámci toho bádání. Takže to jsou takové nějaké moje zkušenosti s Korintem. Kdybyste někdo chtěl na něco ještě zeptat, může. Nechci tady říkat, že dělám všechno dobře a tak, ale spíš jenom o tom, je to o tom, že vlastně, když si tu aplikaci nakoukáte, zjistíte, že to je prostě galerie obrázků, které vlastně máte pohromadě a dá se s nima dělat v podstatě cokoliv, co člověka napadne. Takže já děkuju za pozornost a předám asi slovo Martinovi. Děkuju. Naschledanou. Já moc děkuju Michaele Půlpánové ze základní škole ve Vrchlabí. Opět
si ukázala, už si tykáme, za nějakou tu řádku těch webinářů, co jsme dělali, tak zase jsme viděli něco nového v podobě té badatelské výuky. Já bych vlastně teda měl jednu otázku, než předám slovo dál do Bystřice. Jak se změnil přístup žáků v momentě, kdy jsi měla možnost s nimi sdílet právě ten obsah do jejich zařízení, kdy s ním mohli sami pracovat, místo toho, aby tě vlastně pozorovali, jak s tím modelem pracuješ u tabule? Přijde mi, že je to začalo jakoby víc bavit, že byli vtaženi do výuky, že prostě oni jsou ti, kteří to tvoří, protože oni někteří, samozřejmě ne všichni se na to podívají, ale někteří se na to třeba podívají, dají si tu práci, něco si tam jako vymyslej a pak aspoň jako se mají na co ptát nebo přicházejí prostě s nějakými nápady a docela i vtahují potom do té akce i ty, který to původně třeba nebavilo. Takže si myslím, že jakoby je to přínosný prostě jak pro ně a tak i pro mě teda musím říct. No. Já se učím spoustu věcí od nich. Moc díky. Pokud by byly nějaké další otázky, nebojte se zeptat, pište prosím do chatu a já se přesouvám dál, tady už teda s fotografií, která mi tam předtím vypadla. A přesouváme se teďka na úroveň gymnázia. A já tady zdravím paní Evu Musilovou a Davida Veselého z gymnázia Bystřice nad Pernštejnem. Tady jsem jako náhledovou fotku zvolil super vtipné video, který dělal David Veselý se svými studenty. A je to názorná ukázka toho, jak to může fungovat, když studenty pozvete do toho procesu té tvorby a vlastně nasazení té technologie. A myslím, že v Bystřici to udělali velmi zajímavým způsobem. Tak já nebudu předjímat a nechám tady kolegy, paní Musilovou a pana Veselého, aby i oni ukázali, jak vlastně vypadala ta transformace nebo přechod z té offline výuky do té online aplikace, především také s využitím virtuální reality. Takže ještě jednou vás zdravím a předávám slovo. A to teda Evi asi zahájím, můžu? No, tak určitě. Jo, tak jsme se tak nějak domlouvali, že jo? Takže dobrý večer všem. Já jsem udělal takový malý podvod, ale stál mě docela dost práce. Podvod v tom smyslu, že nebudu tolik mluvit, ale nazdílím vám krátké video, protože se tady hodně mluvilo o tom, jak ti žáci jsou aktivizovaní díky Corint 3D modelům. Já jsem minulý týden natočil takovou ukázkovou hodinu, sestříhal jsem to do takového krátkého 5-minutového videa. Budu ho sdílet přímo ze svého zařízení, pokud by pro vás to bylo technicky nějak hůře sledovatelné, tak jsem ještě do chatu přiložil přímo video z YouTube, takže po případě, pokud by se to sledovalo špatně, tak si pusťte to video z YouTube a potom ještě krátce okomentuju svoje zkušenosti a nebudu to déle zdržovat, protože ten čas je krátký, takže sdílím video a teď se na chvilku odmlčím a vy si možná třeba taky trošku odpočinete. Skvělý, slyším. Děkuji.
Tady už od paní Pulpánové zaznělo, že nechá žáky pracovat a to je na tom videu krásně vidět, že já jsem jim vlastně jenom zadal pracovní list, který jsem si předem připravil a v podstatě všechno, co se týkalo výkladu, tak předváděli ty dva 3D modely, které jste tam mohli vidět, to znamená litosférické desky a ten vznik pohoří. Oni si nastudovali ty principy a pak je čekal pracovní list ve formě těch 8000 doplněný ještě pomocí vlastně 3D modelu z Google Earth a já jsem v té hodině byl jenom takový technický pomocník a měl jsem strašnou radost, jaké byly ty výstupy, protože jsem na závěr tou diskuzi vlastně zhodnotil jenom to, co si měli z toho odnést a to je, jak se to tu pohoří vytvořilo. Nikdo se nenudil, protože ti, co třeba měli nějaké vedlejší úmysly, tak si prostě šli ke 3D brýlím, podívali se na úžasnou 3D prezentaci virtuální výstupu na Everest. Ti, co zrovna neměli zařízení, tak na zbývajících VR brýlích sledovali ty virtuální modely přímo ve virtuální realitě. A je to takový trošičku, můj bratr to nazval, že to je takový trošku sci-fi, jakoby pedagogický, ale asi já jsem to chtěl schválně přestřelit trošku tu hodinu, aby bylo vidět co nejvíce těch možností, ale ve výsledku mě na té hodině vlastně vůbec nic nechybělo a bylo vidět, že to bavilo je a závěrem jsem z toho měl velkou radost i já. Jestli chcete na cokoliv zeptat, tak klidně můžete. Já moc děkuju za čas a energii, který jste věnoval do natočení toho videa. To by klidně mohlo být profi video. Děkuji. Jakýkoliv firmy, která se jmenuje vzděláváním a vzdělávacím technologiím. A já musím fakt potrhnout zase jako inspirativnost toho, čeho jste dosáhli právě v Bystřici, jak už jsem jednou říkal, jak jste zapojili ty studenty do toho procesu. Co já vidím na školách napříč Českem, který implementují virtuální realitu, a podotýkám teda, že dnešní webinář není zdaleka jenom o virtuální realitě, ale virtuální realita je jedna možná nadstavba používání toho obsahu na těchto brýlích. Tak co já vidím na těch školách je, že mnoho učitelů vlastně to i pro školení třeba nedá hned na první dobrou, potřebují nějaký čas, potřebují nějakou pozornost tomu věnovat, ale pakliže prostě do toho pustí ty studenty, tak jak jste to udělali vy, kteří třeba pro zbytek kantorů připraví nějaký návod, připraví video, stejně tak jako připraví video třeba pro další studenty, tak můžou výrazně efektivnit a zkrátit ten čas pro na to nasazení technologie, jo? Protože vlastně učitelé často nemají čas s nějakými manuály, ale studenti natočí manuál pro jiný studenty a ten učitel potom si zkrátí ten čas tý výuce vysvětlováním něčeho, čemu už ti studenti rozumí, nebo alespoň prostě zkrátí ten čas tím vysvětlováním, jak ta technologie funguje. A vidím, že se to hodně ujímá na školách a budu se těšit, až třeba příště zase nasdílím nějaký video z jiné školy. A znova, jestli by někdo chtěl se na cokoliv zeptat pana Veselého, tak můžeme se k tomu ještě podívat po vstupu paní Musilové. Takže paní Musilová, klidně můžete doplnit, jak uznáte za vhodné. My jsme se myslím taky viděli na tom školení, že u vás? Ano, ano. Tak dobrý večer ještě jednou. Já jsem stejně jako David Veselý z Bystřice nad Marčejnem. Nevím, jestli úplně všichni víte, kde se Bystřice nad Marčejnem nachází. Tak je to v kraji Vysočina, v podstatě téměř na hranici s Jihomoravským krajem. Ale o tom bych tady nechtěla mluvit. Já bych se chtěla vrátit právě ke Corentu a k jeho online verzi. V podstatě už jste tady viděli spoustu variant, jak Corent použít a já bych teď chtěla hlavně mluvit k těm, kteří s online verzí teprve začínají. Protože gro celé té online verze opravdu spočívá v tom, že sdílíme se studenty to, co vidíme, ty modely, které vidíme, se kterými pracujeme a vlastně odcházíme od té frontální výuky k výuce individuální. A opravdu bych vás teďka v podstatě polopatě zhrnula, jakým způsobem sdílet, jaké jsou ty formy toho sdílení a jak je použít právě se studenty. Takže já vám teď nazdílím svoji obrazovku Corentu, protože učím biologii, tak já si vyberu biologii člověka. A zrovna v septimě učím oběhovou soustavu, takže mě zajímá v knihovně záložka srdce a cévní soustava. A
Například model, 3D model cévní soustavy. Vzhledem k tomu, že jsme gymnázium, tak já si tady ještě, stejně jako mý kolegové, změním jazyky, vezmu si dvoujazyčnou verzi a já teda ráda používám ještě latinu, takže já si k tomu všemu, k té češtině, ještě zapnu latinské názvy. Samozřejmě, když chcete zapojit klil, tak vypnu češtinu a dám si angličtinu a tak dále. Tak, celé gro je právě tady nahoře v tom odkazu vytvořit přístup pro studenty, takže když na něj kliknete, tak ty QR kódy, o kterých se tady celou dobu mluví, tak se vám okamžitě ten daný QR kód zobrazí uprostřed obrazovky. No a vy v podstatě v tuhletu chvíli už jste v hodině připraveni na to, abyste ten QR kód sdíleli na nějakou obrazovku, na plátno, no a žáci si pomocí svých vlastních mobilů, iPadů nebo nějakých jiných zařízení v podstatě načtou a uvidí úplně to stejné, co teď vidím já. A to, jak s nimi budou pracovat, to už je v podstatě jenom na vás. Necháte úplně samostatně, zadáte jim k tomu nějaké úkoly, nakopírujete, opravdu jen na vás. Nicméně ten, kdo je hodně pečlivý a chce si připravovat dopředu, tak jak jsme viděli tady u kolegyně, tak může zvolit variantu, že ten QR kód vloží tedy do nějakého předem připraveného pracovního listu. Já vám tady můžu ukázat jeden ze svých pracovních listů, tenhle ten pracovní list jsem používala minulý týden právě v Septimě a je to pracovní list právě na krevní cévy. Jinak vidíte, ten pracovní list se v podstatě skládá ze tří nějakých základních oddílů. Na začátku je to nějaké obecné povídání, pak je tady právě využití korentu. A protože já jsem biolog, tak úplně nemám ráda, když žáci, studenti celou hodinu koukají do iPadu nebo do mobilu, tak je tady třetí činnost a to je čistě praktická činnost. Bylo to měření krevního tlaku pomocí paskosady. Nicméně nás nejvíc zajímá tady ten úkol číslo 1, to znamená využití toho modelu právě pro popisy rozdílu ve stavbě C. Takže já, jak tady vidíte, jsem použila ten QR kód, který jsem si v podstatě vygenerovala, který jsem si v rámci přístupu pro studenty přidala do galerie. Když na to kliknete, tak se neděste, že se nic nestalo, ono se stalo. Když si dáte vyfotit, tak už tady v galerii vyfocený QR kód máte. A teď už je jednoduchá věc, dáte stáhnout snímky. Snímky se vám stáhnou do počítače a v počítači už si s nimi můžete dělat cokoliv, třeba právě vložit ty snímky tady do toho pracovního listu. Takže vidíte, že já jsem si sem kromě QR kódu vložila i ten obrázek těch CV. Vidíte, že tady zároveň mám i odkaz na klasický link. To je proto, že krom toho, že já ten pracovní list můžu vytisknout, dám ho studentům ve výuce a oni pracují ve výuce právě se svými mobily, kde si načtou QR kód z tablety a kombinují právě tu papírovou formu s tou elektronickou, tak já ten pracovní list samozřejmě můžu poslat i studentům, kteří v té výuce být nemohou, ať už protože jsou nemocní, nebo protože mají nějaký individuální studijní plán, nebo třeba proto, že jsme zařazeni do pilotního testování škol pro online výuku, takže já jim to pošlu online a pro ně samozřejmě mnohem jednodušší, než to všechno načítat přes QR kódy, si rovnou kliknout na odkaz a v tom odkaze si to otevřít. Přesně tak, jako jsme to dělali během online výuky, tak jak jsem jim to dávala třeba do Teamsu. Jinak existuje ještě jedna varianta, jak nasdílet studentům v podstatě ten přístup, ta třetí varianta, když já si to tady zavřu, vytvoření přístupu je právě tady přes ten přístupový kód. Tuhle tu třetí variantu, jak už bylo zmíněno, nejlépe využijete, pokud máte brýle pro virtuální realitu, protože oni se tady pod tím odkazem přihlásí a pouze zadáním právě tady toho kódu se už potom dostanou na úplně stejnou stránku s úplně stejným modelem. Jinak důležitá věc, ráda bych vás upozornila, vy, co jste s tím ještě takhle nepracovali, tak si dejte pozor, nikdy studentům nezdílejte tady ten link nahoře, protože sdílením tohohle linku nahoře ničeho nedocílíte, ten link nebude fungovat. A druhá důležitá věc, asi jste si všimli, že já jsem na tom obrázku
měla i datum. Když se dáte takhle vytvořit přístup pro studenty, tak vždycky u toho QR kódu, QR kódu vidíte i datum, do kterého je platný. Všechny tyhle ty odkazy mají asi 14-denní platnost, takže vždycky to pak musíte revidovat, pokud třeba ty svoje materiály chcete použít v jiné době. A studentům to samozřejmě také říkám, protože samozřejmě o měsíc později už ten obrázek použít nemohou. Tak, takže to by bylo ve zkratce shrnutí toho, co už tady vlastně mý kolegové říkali. Já jsem to jen tak polopatě chtěla všechno ještě zopakovat. Děkuji. Moc díky paní Evě Musilové z gymnázia v Bystřici nad Bernštejnem. Moje oblíbené město na Vysočině, kam se tak zhruba jednou za rok vrátím na nějaké školení nebo na návštěvu některé z škol. My jsme se, myslím, viděli zhruba před rokem, nebo něco to bylo teďka na jaře, kde jsem byl školit právě naše akreditované školení práce s virtuální realitou. Takže pak, když by někoho z vás zajímala virtuální realita a chtěli jste tyhle ty možnosti prozkoumat, nebo jste třeba čerstvě si nakoupili brýle a si kladete tu otázku, jak to teda máme použít, protože zrovna někde byly nějaký zajímavý finance na tu VR-ko, a teďka ještě, že jo, ten obsah a to využití, tak na nás můžete obrátit. Testujeme takhle po celé republice a věřím, že všechny školy, které prošly tím školením, už dneska aktivně virtuální realitu ve výuce používají. Takže to byla ta první část Davida Veselého. Od Evy Musilové jsme teďka viděli právě ty možnosti sdílení, jeden z těch hlavních atributů, který odlišují webovou a desktopovou verzi. A já vlastně ještě navážu na to, co paní Musilová vlastně zmiňovala s tím QR kódem. Asi tady nasdílím prezentaci a abych to vlastně dovysvětlil. Tak. V podstatě jsou dvě možnosti, jak vy můžete ty modely sdílet. Jedním z nich, pojďme třeba teďka tady třeba do fyziky, jedním z nich je, jak už jsem říkal, že můžete ty odkazy sdílet s žáky, kteří mají přístup do aplikace a pak ten odkaz je platný neustále. Jo? Takže pak, když třeba používáte to propojení s Office, jo, ve kterém si fotíte ty fotky, jak to ukazovala Míša Pulpánová, nebo ty obrázky a vkládáte si je do prezentací, nebo do toho poznámkového bloku, to jsme taky viděli, jak paní Pulpánová to vkládala do poznámkového bloku v Teamsech, přímo vlastně ze svý aplikace, tak vy tohleto můžete, na tohle potřebujete vlastně, nebo na to, abyste vy tohle rozklikli, potřebujete přístup k účtu. Ale to, co jsme viděli přes ty QR kódy, z podstaty věci skenujete vlastně z dalšího zařízení. To znamená, že nemůžeme po vás chtít, abyste měli přístup. Jo? Takže tady vy jako učitelé, ještě jednou, tady ze sdílení a vytváření přístupu pro studenty a tady u těch všech možností, tady dole, můžete poskytnout přístup k všem žákům, nezávisle na tom, jestli mají nebo nemají možnost přihlásit se do účtu. Jak už paní Musilová říkala, vlastně díky tomu, že my poskytujeme přístup do aplikace úplně komukoliv, tak tam je ta platnost 2 týdny. Nicméně s novou aktualizací aplikace, pakliže vaši žáci budou mít taky přihlašovací údaje do webové apky, tak potom, co ten klíč vyprší, tak když ho načtou, tak budou jenom vyzváni k tomu, aby se přihlásili a pak už ten kód bude znova platný. To znamená, ti z vás, kteří třeba mají rádi tuhletu funkci, ale třeba vadí vám, že musíte inovovat ty svý materiály, tak pak, když vaši žáci mají přístup do aplikace, tak to dělat nemusíte. Tak to je jenom takové doplnění toho, co jsme tu slyšeli. A moc ještě jednou děkuju oběma kolegům z gymnázia Bystřice nad Bernštejnem. A nyní už se pomalu, ale jistě blížíme k poslední dnešní ukázky výuky. Zůstáváme tedy v biologii, nicméně teďka už na střední odborné škole,
ti z vás, kteří jsou z Královéhradeckého kraje nebo z Vysočiny, což byly takový dva velký projekty, kde jsme vlastně měli možnost Corint implementovat relativně plošně na celou řadu středních škol, tak můžete se taky podívat, jak využívat Corint v tom, dejme tomu, odborném vzdělávání na té středoškolské úrovni. Paní Tocháčková, moc vás tady dneska zdravím a jenom zmíním, že vy vlastně máte online aplikaci Corintu na vaší škole jako úplnou horkou novinku, že jo, vy jste taky donedávna používala vlastně tu online, offline verzi, tu desktopovou verzi a už nám dneska budete ukazovat, jak využívat Corint při sdílení materiálu do virtuální třídy učebně Google. Já vám za to moc děkuju, že taky jste udělala takovýhle progres a vlastně s tou online verzí inovujete svou výuku takhle rychle, abyste mohla aktivizovat své studenty a já vám tímto předávám slovo a ještě jednou moc vás zdravím. Dobrý den, já zdravím Hradce Králové z Královéckého kraje, jinak jsem ráda, že jsem v takové jakoby skupině, protože vyčete nad Perštejnem, já přesně vím, kde to je, protože můj dědeček s babičkou tam teď pocházeli a hrad Pernštejn, to je moje srdeční záležitost a já jsem tam vždycky, když jsme tam byli na prázdniny, vždycky si dědeček zeptal, kam na výlet a já vždycky na hrad Pernštejn. Pak jsem to skoro uměla i na spolu, takže přesně vím, kde je Bystřice nad Pernštejnem. No a pardon, já vám do toho ještě ano. Skočím a musím říct, že když jsem byl na návštěvě právě v Bystřici na gymnáziu, jestli to bylo letos na jaře, tak taky jsme se hned po školení jeli podívat na hrad Pernštejn a vyšplhali nahoru v těchto krásných končinách. Ano, ano. Takže zdravíme. Tak já bych jenom ještě opravila, protože za okolo jsem dostala chemii, protože jste mi říkal, že biologie je tady dost, takže já teda učím biologii i chemii, tak jsem si říkala, dobře, že teda si pro vás připravím chemii, tak jenom moc teda děkuji za korekci, hned to opravím. Ano, ano. A za připomenutí, na čem jsme se dohodli. Dobře, tak jo. Takže já dám sdílet obrazovku. No a co jsem si pro vás připravila, tak já jsem dostala za úkol, abych přímo ukázala, jak já pracuji. Jinak asi možná malinko historie. Už před distanční výukou naše škola zakopla tablety, kde Corint vlastně byl jakoby dán. Pak začala vlastně distanční výuka, takže já jsem aktivně využívala Corint. Po návratu jsme tablety vlastně používali ve škole. No a teď vlastně s tou online verzí to je úplně skvělý, protože naše škola má vlastně téměř 400 žáků, z toho vlastně s Corintem pracuje aktuálně asi 140 žáků, který mají vyloženě jakoby licenční klíče, mají online verzi. Ale samozřejmě máme i žáky, kteří tu možnost nemají, protože zatím to jen tak jako zkoušíme. A takže já jsem moc ráda, že mohu použít i tuto online verzi. Sdílím vám tady svou třídu chemii a dala jsem konkrétní příklad. Zadala jsem, tady vidíte, že to fakt je aktuální 2. prosince. Zadala jsem do práce v kurzu modely atomů ve výukovém programu Corint. Zadala jsem i úkol, prohlédněte si modely na hodinu chemie, si připravte jejich vysvětlení. Konkrétně, když se podíváte, studenti kliknou, tak tady vidíte model vodíku, můžou kdykoliv stopnout, prohlédnout si, jak to vypadá. Takhle, jak to mám já aktivní, tak to mají aktivní i studenti. Samozřejmě těch modelů tam je spousta, tady třeba zrovna je helium. Když to zase zastavím, tak takhle vidíte, jak to tam je. Jinak ty popisky, jo, elektronové vrstvy, což jsou elektrony, tak to tady na ně tak jako bliká. Jádro, jo, zase si můžou prohlídnout, že v jádru jsou protony, můžou to spočítat. Takže, protože my jsme teda zrovna probírali atom a mluvili jsme o jednotlivých modelech, takže jsem využila i to, co je vlastně v Corintu. Další, třeba tady, mluvíme také o kvantově mechanickém modelu, protože když vysvětlu nějaký pojem orbital, tak oni si nedokáží představit. Takže tady si myslím, že to je moc hezký ten model. Jinak asi kdybych to zastavila, tak tady jenom pro ukázku, tady je i v poznámkách vlastně informace o tom, takže když studenti vlastně dostali ode mě toto zadání, tak si můžou i vlastně v těch jednotlivých, ještě vám ukážu toto,
to, co jsou izotopy vodíku, je tam procium, je tam deuterium, je tam i tritium a je tam i porovnání, takže zase tady v těch poznámkách si všechno o tom mohou přečíst, takže to já nechám vždycky na studentech, dala jsem jim tam za úkol, aby jsme si o tom na hodině vlastně povídali. No a ti chytří studenti, kteří mě i při hodinách poslouchali, tak vědí, že tady v těch poznámkách to vlastně naleznou a mohou se na to dívat. Takže to byly ty modely ve výukovém programu Corint. Jinak kdybych vám chtěla přímo ukázat, jak se to dělá, jinak pro mě Corint velmi intuitivní. Není tam žádný takový zádrhel, že byste si řekli, jak to mám udělat. Takže konkrétně, kdybych dala tady úkol, já to možná ještě vezmu úplně od začátku. Takže tady mám modely, najdu si svůj jmen, tady jenom najdu. To si vezmu od začátku. Tak, tady si dám moji knihovnu, kam jsem si vložila své oblíbené modely. Tak, tady. Takže například bych chtěla vytvořit další úkol, takže rozkliknu si tady o tom vodíku, dám tady vytvořit přístup pro studenty, kliknu na skopírovat odkaz a vlastně v práci v kurzu připravím si nový úkol a tady jenom kliknu a mám skopírováno. Takže takhle bych mohla vlastně si připravit i tak, takhle to běží, abyste viděli, co tam potom studenti uvidí. Můžou si to kdykoliv zastavit, můžou si to různě zvětšit, zmenšit. Tak, potom bych si tam dala tento kyslík, takže zase přístup pro studenty, skopírovat odkaz, vložím do práce v kurzu. No a poslední, co tam máme. Tak, ještě jsem chtěla dusík, abych jim ukázala vznik trojné vazby, takže zase vytvořit přístup, skopírovat odkaz, vložím do práce v kurzu. Tady bych jim možná napsala nějaký text, takže pro. A to spěchám, tak píšu škaredě. A to nebudu dopisovat, jo, takhle. Samozřejmě tam bych napsala, prohlédněte si modely vzniku vazeb a na hodinu chemie, kterou máme 19.12. si připravte jejich vysvětlení. No a když zadáte, tak když se potom podíváme vlastně na stream, tak tady uvidíte, že vlastně máme úkol, takže studenti v těch pokynech už mají aktivní, takže na to kliknou a vlastně jsou přímo v tom Corintu. Tak, takže to jsem vám chtěla ukázat, jak to opravdu funguje přímo v tom prvním Bčku. Potom bych vám ráda ukázala ještě další třídu, a to svou třídu druhou C, kde jsem jim zadala úkol reakci mědi s kyselinou dusičnou. A tady jsem si ještě pohrála s dalším výukovým programem, a to Padletem, nevím, jestli ho znáte, ale tady jsem vlastně zadala úkol, aby shlédli. Tady vidíte, že jsem dala přímo odkaz na tu reakci, takže když potom studenti na to kliknou, tak vidí přímo ten děj, co se tam děje. Takže já jsem jim zadala úkol, aby si video prohlédli. My jsme mluvili vlastně o anorganické chemii, mluvili jsme o prvcích B skupiny periodické soustavy. Samozřejmě o hnědi jsme mluvili, i co se týče, jak reaguje a podobně. No a zase tady je i popsána ta reakce, takže si mohli prohlédnout. No a já vám ukážu, jak vlastně jsem si připravila Padlet, nevím, jestli ho znáte. Takže do Padletu jsem přímo zase vložila odkaz i na to video. Potom jsem s Corintu print screenem vložila jednotlivé, jsem vlastně si tam jakoby pozastavila ty jednotlivé části, které vyjadřovaly ten pokus. No a tady už vidíte, jak vlastně studenti reagovali. Tady se mluvám, takže napsali, co se tam děje. Tady mohli vkládat i obrázky. No, takže tady zase
vlastně vložili i model kyseliny dusičné přímo z toho Korintu. Takže tohle to je práce vlastně s tím padletem. No a já bych vám chtěla ukázat, že už tady jsem si připravila, protože už jsme se posunuli z periodické soustavy prvků do organické chemie, takže tady bych například, tady jsem už jako zase vlastně jako kdybych chtěla vám říct, jak to přesně bych udělala, takže bych nala. Takhle bych to tam vložila. No a možná, že jsem to udělala zbytečně, ale ukážu vám to. Takže takhle, jinak v tom Korintu, já vlastně mám, když to vrátím zpátky, tak tady mám ve svých modelech, tam už jsem si to nachystala pro vás, aby to bylo pro mě rychlejší. Takže model tady dám sdílet a když to pošlete přímo do toho Google Classroomu, tak se mi tam objeví toto. Tak a přímo to dám do učebny, takže si vyberu chemie 2C. Zvolím akci, že chci vytvořit úkol. Teď to vlastně provedu a když to zvětším, tak tady už se mi ukazuje toto. Takže já to zase nazvu přírodní zdroje uhlovodíků. Tak a asi tady k tomu bych napsala zase prohlédněte si model, já tam nebudu psát všechno, ale napsala bych tam asi v tom duchu, že ještě aby do příspěvku, jo, a napsala bych, že do příspěvku, do padletu, mi napište informace o plynu a ropě z pohledu chemika. No a teď si možná říkáte, no jak pak se do toho padletu já dostanu, takže když já se vrátím sem, tak tady v tom padletu si vygeneruji skopírovat odkaz. Takže zase si dám práci. Tak tady je vlastně odkaz na ten padlet. Teď bych to studentům. Moment, teď jsem asi někde jinde. Vy jste jenom klikla do té druhé karty. Jo. A možná, tak. Že jste si ji zavřela. Předtím. Já jsem si ji zavřela, ano. Já jsem taková. Takže uděláme to znovu. To vůbec nevadí. Takže Google Classroom ještě jednou. Tak, teď jsem to asi zahltila, jak tady mám spoustu. Tady by se mě mělo sdílení do učebny. Čekajte, já to zkusím ještě jednou, já to načtu. To zase vrátím zpátky. Ono někdy, když takhle na tom spěchám. Takže sdílím. Zvolím kurz. Zvolím akci, vytvořím úkol, provedu. Tak já to možná udělám jinak, já to rovnou zadám. Tak, takhle zkusím, teď nevím, jestli bych to nezavřela všechno, no zkusím to. Tak a když se vrátím, no samozřejmě jsem si to zavřela, takže když se vrátím do učebny druhého Cčka, tak to tam všechno uvidíme. A vlastně, tak tady jsou přírodní zdroje uhlovodíků, tady jsou pukyny, no a já vlastně to mohu upravit, takže upravím odkaz a teď teda bych dala odkaz na ten padlet, takže tady dám skopírovat odkaz a když se zase vrátím do té učebny, zdala, no abych to uložila. No a studenti by tam potom měli ode mě ten pokyn. A vlastně bych potom očekávala, že se tady začne hromadit, tady se začnou hromadit příspěvky. Takže tím jsem chtěla říct, že vlastně tenhle obrátek najdete v geologii. Takže ač jsem chemik a biolog, tak vlastně pátrám i v dalších jakoby sekcích. A tady jsem si připravila, co dále by se tam mohli vidět. Takže třeba, co mě zaujalo, tak ve fyzice najdete druhy radioaktivního záření. No, zase tady
alfa, beta, gamma, tady zase v těch poznámkách byste nalezli jednotlivé informace. Takže ať vlastně učím chemii, tak hledám, nebo tady jsme měli zrovna laboratorní cvičení, dělali jsme krystalizaci modré skalice, no a v galerii zase té geologie jsem našla vystřihovánku, takže kdybychom chtěli, tak to můžeme si i ten chalkantit vlastně takto vytvořit. Je tam i krystalografická soustava, takže když potom mluvíme o trojklané soustavě, tak zase tady studenti mají přímo ukázku, tady zase v poznámkách informace o tom. No a ještě, aby teda, možná si říkáte, proč tady mám soustavu družic GPS, takže jsem hledala ještě v astronomii a takhle jsem vlastně studentům tak nějak jako ukázala tenhle obrázek a teď jsem říkala, proč myslíte, že zrovna v chemii vám posílám toto, nebo si pouštíme toto, no a oni vlastně přišli na to, protože není brát hlavní kvantová čísla, tady sice je oběžných drah 6, ale ono kvantových čísel je 7, ale přesto za chvilku jakoby řekli, že když vlastně mluvíme o tom atomu, jak kolem jádra obíhají elektrony, tak vlastně přišli na to, že jsem tam tuhletu simulaci dala proto, abych navodila to, jak vypadá vlastně atom a obíhání elektronů po určitých drahách, takzvaných orbitech. Takže to je asi z mé strany, co jsem vám chtěla ukázat všechno. Takže já přestanu sdílet obrazovku. Moc díky, paní Tocháčková, i vám za inspirativní ukázku toho, jak se dá sdílet z té webové aplikace do různých nástrojů, které už dnes učitelé, vy učitelé, máte k dispozici. Jak tady padlo od paní Musilové, Korint je velká knihovna 3D modelů, ze kterých můžu vytvářet snímky obrazovky, můžu si snímat různé detaily, tyhle ty obrázky pak využívat v prezentacích, v aktivitách, jo, v různých typech materiálů, a nebo je můžu sdílet rovnou do virtuálních tříd, tak jak jste nám to ukázala, a nebo to dokonce zkombinovat s dalšími pomůckami, jako třeba ten Padlet. Díky, že jste vlastně ukázala buď možnost sdílet v různý odkazy vedle sebe, anebo rovnou jít do sdílet do virtuální třídy učebna Google a rovnou tam nasdílíte ten obrázek s tím 3D modelem, s odkazem na ten 3D model, tak aby žáci nebo studenti viděli vlastně, co jdou otevřít. Takže stejným způsobem to funguje i v Teamsech. A účelem dnešního webináře nebylo ukázat úplně všechny možnosti té pomůcky, ale poukázat na ty hlavní rozdíly mezi desktopovou a online verzí a jak tu online verzi můžete právě využívat při sdílení vašim žákům. Já bych jsem zmiňoval vlastně 3D tisk těch modelů, my jsme se dneska krátce otřeli o to DNA, tak tohle je právě třeba vytištěný 3D model šroubovice DNA, která tam je několikrát, jak v té knihovně pro 3D tisk, tak v chemii v několika variantách toho modelu, tak třeba tohle můžete nechat vytisknout a složit vaše žáky nebo studenty. A vy třeba nemusíte o 3D tisku vědět v podstatě nic, ale můžete mávnout tím kouzelného proutku nechat zhmotnit vlastně digitální modely z té aplikace a nechat vlastně žáky si ty jednotlivé části pospojovat dohromady. Pokud máte jakékoliv otázky na paní Tocháčkovou, ptejte se do chatu. My už se pak blížíme do finále a já v podstatě si dovolím tady jedno malé shrnutí. A respektive nebudu už shrnovat vlastně možnosti té aplikace jako takový, protože myslím, že jsme toho viděli poměrně hodně. A že máte celkem dobrou představu, ale opět ptejte se, pokud byste cokoliv chtěli doukázat. Ale já si nasdílím ještě svoji obrazovku a tady už se s opraveným slidem, neviděli jsme tady ukázku biologie, ale hlavně chemie, takže díky za to paní Tocháčková, že jsme mohli rozšířit to portfolio těch předmětů, který jejich výuku jsme dneska mohli sledovat. A já vám ukážu vlastně stránku u nás na webu, která se jmenuje Možnosti financování.
najdete ji tady pod ceníkem. A tady se můžete podívat na několik aktuálně běžících programů, ať už Národní plán obnovy, ze kterého můžou základky a gymnázia čerpat ještě do konce roku pro výuku dle revidovaných RVPček, jak jsem o nich na začátku dnešního webináře mluvil. A příští rok vlastně i ty školy, kteří se zatím nepřihlásili k tomu, že inovují svá ŠVPčka podle teda těch aktualizovaných RVP, tak příští rok už to musí podle těch malých revizí udělat všichni, takže Národní plán obnovy bude mít finance i pro zbytek vašich škol. To asi všechno víte, tak já jenom doplním, že si z toho můžete nakoupit jednak software Corin, jednak brýle pro virtuální realitu, jednak specifický software pro virtuální realitu, a tohle jsou všechno kategorie, které my shrnujeme přímo z webu ministerstva školství, ale také si za ní můžete pořídit školení pro 3D, respektive virtuální realitu, pro digitální kompetence. Připravujeme i další témata pro vás, abychom vám pomáhali v tom dalším rozvoji. Ty detaily vlastně pro rok 2023, myslím, ještě ministerstvo nezveřejnilo, zhruba kolik je tam peněz a tak dále, ale očekává se to v blízké době. OP Jan Amos Komenský, přihlašování pro střední školy už skončilo, takže z něj už se dá čerpat, a detaily k příštímu roku vlastně také budou zveřejněny ministerstvem školství, už na to všichni, řekl bych, čekají. Opět je možný ty finance využít na nákup techniky, to znamená i softwaru Corin, případně VR brýlí, a také na profesní rozvoj vás pedagogů. Takže pokud jsou tady tací, kteří třeba Corin zajímá, rádi byste si ho pořídili, ale třeba v tomhletom fakt náročném školním roce už škole nezbývá mnoho financí, který pohltili prostě, že o drahý energie a tak dál, jsou tady další možnosti, který vám můžou pomoci s inovací a digitalizací vaší výuky a s inovací výuky podle nových osnov. To je to, k čemu jsou ty programy v podstatě určené, a to je taky to, k čemu my se vám, školám a učitelům, snažíme pomoci. Tak, ode mě je to dneska všechno. Já jsem hrozně rád, teda, že jste tady zůstali všichni až do konce, protože tu hodinu a půl jsme celkem královsky přesáhli, a já si moc vážím tedy vašeho času a vaší energie. A zeptám se, jestli jsou nějaké otázky, připomínky, ať už z praxe těch z vás, kteří Corin používají, nebo vás zajímá cokoliv, o čem jsme se tu bavili, anebo naopak, čemu jsme se neměli možnost věnovat, tak prosím, teď je ten čas. Já, jestli se můžu zeptat, tam bylo s těma QR kódama, že oni mají nějakou tu platnost, že těch 14 dní, a ty jsi říkal, že když ty studenti budou mít ten jakoby trvalý, jak to bylo, přístup, takže v podstatě budou mít svůj vlastní účet. Ano, tak ne, že se jim to, jako, ano, ono se jim to prodlouží, ale v podstatě ten platnost toho kódu, který je dostupný pro úplně kohokoliv, už přestane být relevantní, respektive ten kód už není platný pro toho, kdo nemá přístup do aplikace, ale ten, kdo se může přihlásit, tak po kliknutí na ten QR kód by měl být poslán vlastně na přihlašovací stránku a tam se přihlásí a může jej i nadále otevřít. Tohle to by měla být novinka po nové aktualizaci aplikace, protože jsme chtěli dát, že, učitelům možnost kteří mají přístup do aplikace, normálně se přes ten účet, přes ten QR kód i nadále přihlásit. Jo. Jinak jako já učitel to musím vždycky po těch 14 dnech znovu generovat. Ano. Chci, aby to fungovalo dál. Chcete, aby to fungovalo s žáky, kteří nemají přihlašovací údaje, kteří nemají vytvořený účty, tak doteď to tak bylo nutné dělat. A pakliže prostě máte žáky, kteří prostě svý přístupový údaje mají a můžou se přihlásit, tak teďka už to pro ně, ta omezená platnost toho QR kódu nemusí být problém. Tam většinou bývá problém, že ty studenti si nepamatují ty přístupový, a je problém prostě s aťákama jsme to řešili, že nejsou schopní se přihlásit tak, jak bychom potřebovali, takže nemůžu spolíhat na to, že všichni tam to mají. Dobrý, děkuji.
Jo, je to tak a právě proto, děkuju za to, že to připomínáš, právě proto tady ten studentský přístup je, ještě jednou, jsou dva typy sdílení, jeden pro ty, kteří se do aplikace můžou přihlásit. Vidím tady řadu škol z vás, který máte prostě účty i pro žáky, ale na některých školách se to používají jenom učitelé a ti vždycky sdílí specificky ten studentský přístup, to znamená QR kód nebo odkaz, nebo prostě odkaz do virtuální třídy, jak jsme to dneska několikrát viděli. A tam se skutečně může přihlásit úplně kdokoliv, když byste to sdíleli ven na Facebook nebo do oborové skupiny pro váš předmět na Teamsech nebo prostě do jakéhokoliv chatu, tak to vaše publikum, ti příjemci té zprávy si ten odkaz mohou po dobu 2 týdnů bezplatně a bez registrace, bez nutnosti přihlášení otevřít. Ono totiž, si do toho můžu vstoupit, když chcete prostě udělat 5minutovou aktivitu, tak to vůbec nedává smysl, aby se kamkoliv přihlašovali. A jak jste viděli, oni namíří iPady na obrazovku a v závislosti na rychlosti sítí jsou tak rychle v té dané aktivitě, takže to je na tom to nejlepší. No. Díky za poznámku. Já to na těch školách vidím podobně. Většina učitelů používá ten studentský přístup, a aby se žáci prostě přihlašovat nemuseli. A my se snažíme i v další aktualizaci té aplikace, která přijde prostě z kraje příštího roku, zlepšovat i to uživatelské rozhraní, aby to celé bylo smysluplnější, aby se to snáze používalo. Takže i vlastně v možnostech toho sdílení se dočkáte změn, které snad to používání udělají ještě intuitivnější. Máme nějaké otázky ještě? Tak, já vím, že v podstatě blížíme se do druhé části prosince, za chvíli tady máme Vánoce, čas adventu, takže ještě jednou asi strašně moc vážím vašeho času. A mezi tím mi tady ještě přistala jedna otázka, co se týče nevolnosti u studentů při použití 3D brýlí a jak lze řešit hygienu brýlí při použití více žáky po sobě. První věc, to je ta nevolnost. Ano, je tu jistá část populace, kterým se prostě z těch brýlí nedělá dobře. Záleží taky na typu brýlí. Jsou brýle s relativně kvalitním obrazem, jako jsou třeba Oculusy nebo MetaQuest dvojky, který mám teďka v ruce a který třeba mají i v Bystřici. A obecně jsou to asi jedny z nejlepších brýlí na trhu teďka pořád, nebo nejkvalitnějších. Tak když máte profesionální kvalitní obsah, jako třeba s Corintem, a používáte 3D model ve virtuální realitě, kdy vyhýbete tím modelem, tak většinou tam ta nevolnost k té nevolnosti nedochází. Často dochází k nevolnosti, když vy se rozhlížíte v nějakém prostředí a to video se hýbe. To znamená, obraz se hýbe zatímco vy fyzicky stojíte. To z mé zkušenosti je nejčastějším zdrojem té nevolnosti. A je třeba na to studenty připravit, jo? Že jsou lidi, kterým se z toho nemusí dělat dobře. A já když školím třeba 20členný pedagogický sbor, tak si tam třeba zpravidla jeden až dva učitele, kteří prostě se do toho nehrnou, nedělá se jim z toho dobře. A jak tady píše David Veselý, je důležité jim dát tu možnost. Pak, když se nikomu z toho nedělá dobře, samozřejmě nenutíme je do toho, ale považuji za důležitý vlastně tu třídu, se kterou to používáte, poprvé vždycky o tom informovat, protože se vám z toho nedělá dobře, což se může stát, brýle sundejte nebo ten obsah zastavte a prostě sundejte. Druhá věc, na kterou se ptáte, je hygiena. Konkrétně třeba tyhle ty brýle, Oculusy, mají u každého balení vlastně takovou gumovou násadu, a tu můžu vlastně z toho pěnového, vlastně z té pěnové části, která přiléhá na můj obličej, sundat, nebo právě, abych je ty brýle mohl snáze vyčistit, tak použiju buď prostě antibakteriální nějaký ubrousek, anebo nějaký přípravek, kterým to jenom lehce pošplíchám a utřu. Jo? Všimněte si, je to gumový, to znamená po použití nebo před použitím můžete otřít a je to připraveno k dalšímu použití. Tak snad jsem odpověděl na otázku k hygieně a k nějakým jako vlastně zdravotním možným komplikacím toho VR-ka. Tady jenom zmíním,
občas slýchávám mýtus, že vlastně to VR-ko jako způsobuje nějaký, má nějaký zdravotní rizika, tak kromě této nevolnosti zatím z žádných výzkumů neznáme, že by virtuální realita měla nějaký neblahý vliv na zdraví dětí. Pakliže, ale samozřejmě používáme virtuální realitu uměřeně jako doplnění učiva, jako možnost prodloužit tu výuku, aktivizovat žáky. Nedoporučuju třeba odučit s tím úplně celou hodinu. To se i u těch ne tak citlivých jedinců prostě může dostavit nevolnost, protože ta technologie se taky vyvíjí a zbrýdovat celou hodinu na hlavě prostě nemuselo být dobře části z nás. Můžu? No, ono je to ze začátku trošku nekomfortní pro všechny strany. Ten učitel je nesvůj v tom, žáci to třeba vidí poprvé, ale prostě tohle je třeba tak nějak jako si protrpět. A ve chvíli, kdy se obě strany s tím naučí zacházet, tak prostě přichází ta odměna, kdy vlastně uděláme to, že to těm žákům jenom předáte a oni už svoji kreativitu prostě projeví tím správným způsobem. Takže opravdu zkoušet to, nebát se, a to, co jsme udělali my, nebo aspoň teda já ve svých hodinách, že jsem jim to opravdu svěřil a spoustě kantorů se snaží třeba i pomoci a úplně v těch základech. Třeba jenom pustit YouTube VR a jenom obyčejné video, ne ani Corint 3D. Prostě začít těmi úplně běžnými, jednoduchými kroky, jako je spuštění brýlí a naučit se ovládat to rozhraní. A pak už máte vyhráno. Moc díky Davidu Veselému z Bystřice, který prostě už má teďka minimálně roční zkušenost s využíváním VR-ka a vytvořil dneska pro dnešní webinář skvělé video a kromě toho taky skvělou metodiku, kterou já, pane Davide, ukazuju, když školím po Česku. Děkuji, z toho využívání. Radost. Je to k dispozici u toho videa, takže pokud si pustíte YouTube, je tam k tomu všechno. A na vyžádání, nebo můžu vlastně připojit do chatu i ten wordovský soubor s tou metodikou klidně. Určitě klidně, nicméně no. Já určitě budu posílat potom to výstupy a budu zkusíme to přidat vlastně do těch našich metodických materiálů, takže si to určitě dokudiv může otevřít. A i tady poukážu na to, že jsou věci, jedna je ta softwarová, to je Corint, anebo prostě využití řada i bezplatných aplikací, včetně YouTube, který má poměrně nekonečný rezervoár obsahu i pro virtuální realitu. A druhá věc jsou ty brýle, jo? Což už je hardwareová stránka. Každá škola k tomu přistupuje jinak. Někde se používá jenom Corint, prostě na běžně dostupných zařízení. Už jsem říkal, různé operační systémy, různá zařízení. Není nutné to používat s virtuální realitou, a tak jsme to věděli po většinu dnešního webináře. Nicméně ta virtuální realita může tu aktivizaci žáků, studentů a možnost zažít nepředstavitelné a běžně nesprostředkovatelné jevy úplně novým způsobem. Takže pakliže byste měli víc otázek virtuální realitu, klidně se na mě obraťte, napište mi e-mail nebo můžete zavolat. A jak už to tradičně ukazuju na našich webinářích, na tohleto telefonní číslo, nicméně telefon na mě máte i v podpisu každého e-mailu, který vám posílám, takže můžete se doptat, rádi poradíme a kromě toho, že, jak už jsem říkal, děláme akreditovaná školení pro práci s digitálními technologiemi, 3D modely, ale taky virtuální realitou od technické průpravy po prostě pak nasazení ve výuce, v tom praktickém životě, tak vám rádi poradíme prostě i to, co do výběru brýlí a tak dál. A připravujeme prostě celou řadu dalších typů školení, které se VR-ka dotýkají a nebo třeba ne. Tak třeba si z té naší připravované nabídky do budoucna něco vyberete a potkáme se i fyzicky. Tak, já myslím, že to dneska je všechno. Já vám hrozně moc děkuju ještě jednou. Příští týden od nás dostanete záznam z webináře, no možná pokusíme se zpracovat možná ještě do konce týdne, ať se na to můžete podívat v klidu, případně to nazdílet s vašimi kolegy. Znova zdůrazňuji, jsou tu další možnosti financování, mrkněte k nám na stránky, podívejte se na to, pakliže by se třeba by nad tím vedení školy přemýšlelo, a jsme vám plně k dispozici. Děkuju všem speakerům,
Michale Pulpánové ze základní školy ve Vrchlabí, Evě Musilové, Davidu Veselému z gymnázia Pernštejn nad Bystřic, pardon, Pernštejn, už je pozdní hodina, gymnázium Bystřice nad Pernštejnem, nikoli v Pernštejn nad Bystřicí, a paní jsme Bronislavě, zvyklí na všechny varianty. A paní Bronislavě Tocháčkové z Hradce Králové, která měla dneska tady na webináři s náma taky, podobně jako David Veselý a Eva Musilová, premiéru. Takže všem vám moc díky a budu se moc těšit, že vaše ukázky dneska budou inspirovat další učitele z Česka, Slovenska a i dalších zemí. Mějte se krásně, dobrou noc, pěkný večer.